Můj drazí, chci vás přivítat na jubilejní konferenci 50. výročí obnovy práce sester. Stojíme před vámi s velikým úžasem a zároveň bázní, protože protože si uvědomujeme, že je to opravdu jenom a jenom Boží milost, kterou jsme směli vnímat, že Pán Bůh provázel sestry, které byly před náma, provázel i nás. A já bych chtěla jenom připomenout hlavním veršem, který je zapsaný v Janově evangeliu 1.16. Ten verš si sestry zvolili i při 40. výročí a protože milost je nekonečná, tak jsme ho použili i pro 50. výročí. Z Boží milosti, z Boží plnosti jsme my všichni přijali milost za milostí. A tak i vy jste pozvané na oslavu 50. výročí narozenin. Je to hodně, anebo je to málo? Nejde o žádné lidské přičinění a lidské dovednosti, protože to není oslava nás, ale oslava Hospodina. On musí být vyvýšený a oslavený. A je připravený pro vás bohatý stůl duchovní a tak věřím, že si každá vezmete přesně to, co je speciálně připravené pro vás. S láskou a vděčností si také budeme připomínat ty ochotné a obdarované sestry, které stály na počátku. A mluvíme o období Pražského jara, kdy do té doby byly církevním zákonem zakázané jakékoliv aktivity a mohla být jenom bohoslužebná shromáždění. A tak se stalo, že v roce 68 se otevřely hranice a čtyři sestry mohly vycestovat na konferenci do švýcarského Rišlikonu. A protože byly tak nadšené, tak chtěli předat to, co přijali, chtěli předat i sestrám. A tak 9. května 1969 byla na tomto místě, ne právě tady, ale v Brně, poprvé obnovená konference sester. A tak s velikou vděčností chceme vzpomínat na ty, které byly před námi. A chtěla bych jenom přečíst z Božího slova k Židům 13. Pamatujte na ty, které vás vedli, kteří vám předložili Boží slovo, a všímejte si výsledku jejich života a berte si příklad z jejich víry. A tak já věřím tomu, že tato konference mimořádná bude mimořádnou i pro vás a přeju vám, abyste z toho bohatého stolu, který je pro vás připravený, se nespokojili jenom s nějakými drobečky, ale abyste připravili svá srdce tak, aby Pán Bůh mohl vstoupit a dal vám všechno, co připravil speciálně pro vás. A my začínáme a chceme otevírat tuto konferenci modlitbou, protože to je klíčem ke každé dobré práci a já o to prosím Rutinku. Pane Ježiši Kriste, my ťa túžime privítať na tomto mieste. My ti ďakujeme za tú veľkú milosť, že sme sa tu mohli takto zísť, že nás tu mohlo toľko prísť v bezpečí a v zdraví. Pane, ďakujeme ti za to, že si nás tu zhromaždil. A Pane Ježišu, my si uvedomujeme, že keby ty si tu nebol medzi nami, tak niečo veľmi dôležité by tu chýbalo. A tak my ťa pozývame a túžime potom, aby ty si sa prechádzal po celý čas od srdca k srdcu. Aby ty si, Pane, hovoril k nám. Aby toto boli chvíle, kedy si budeme môcť odpočinúť pri tvojom slove. Aby toto boli chvíle, kedy budeš premieňať naše vnútro. Pane, ty vidíš, s kým kto prišiel. Ty vidíš srdcia, ktoré sú možno unavené, možno
uponáhlané, možno zranené a bolavé, smutné. Pane, ale my ti to všetko teraz prinášame a prosíme, aby ty si sa dotýkal, aby ty si liečil, aby ty si sa prechádzal medzi nami a dal každej to, čo bude kto potrebovať. Pane Ježišu, buď vítaný na tomto mieste. My ti odovzdávame celú túto konferenciu a my prosíme o to, aby to tvoje požehnanie padalo na nás. Amen. Milé sestry, milí bratři, přátelé, já vás chci také přivítat dneska večer na tomto shromáždění, které je shromážděním vzpomínek. Přeji vám stejně jako sestry Helenka a Rutka, tak vám přeji Boží pokoj. A věřím, že ty modlitby, jak jsme slyšeli, tak to požehnání na nás všech spočine. Z Boží milosti to může být 50. konference sester Bratrské jednoty baptistů v České a Slovenské republice. A jak jste mohli číst v programu, dnes večer budeme vzpomínat. Budeme vzpomínat na generace sester, které tuto práci začaly, i na generace těch, které postupovaly v minulých desetiletích v této práci. A nechceme vzpomínat jenom na jednotlivce, ale určitě ve svých myslích a srdcích vzpomeňme i na sestry, které nebudeme jmenovat, na sestry, které se za tuto práci modlily nebo různým jiným způsobem ve sborech tuto práci sester podporovaly. A vzpomínat budeme nejen slovem, ale i písněmi. A pro dnešní večer jsme opět oslovili a poprosili, požádali skupinu Maják, která v minulosti už několikrát sloužila na sesterských konferencích, tak jsme je poprosili i letos o jejich službu pro dnešní večer a zítra dopoledne. Tak je mezi námi vítám, děkuji jim za to, že mohli přijet a prosím je hned na úvod o dvě písně.
jako malé dítě sní o Vánocích, tak stává se i nám, že láká víc, co se v dárcích ukrývá, však skutečností zůstává to dítě z Betléma a jeho kříž. A my jsme ten důvod, proč se můj život dál. A my jsme ten důvod, proč se obětoval. Kolik uběhlo týdnů a s námi vždy stál. On žít a dávat dál těm, co lásku neznají, těm trpícím i zoufalým, i za ně umírá ten lásky král. My jsme ten důvod, proč se vůli život dá. Za krásné písně. Tak 50 let, nebo také půl století. Před 50 lety jsem já byla takovéhle dvouleté mimino. Moje maminka se v té době těšila, že její děti povyrostou natolik, aby mohla začít chodit na sesterské konference. Vždycky říkala, že sesterská konference je k tomu, aby tam sestry načerpaly duchovní sílu. Ale o tom vám určitě řekne víc ve svém vlastním svědectví dnes večer. Tak 50 let. Čím vším jsme za 50 let prošli? Možná vy starší přemýšlíte a srovnáváte život v tom komunistickém Československu a život v našich krajinách dnes, kdy říkáme svoboda, demokracie.
Je toho hodně, co bychom mohli srovnávat a na co bychom mohli vzpomínat. Někdo z nás možná vzpomíná s nostalgií, někdo možná s bolestí v srdci. Chci vás ale poprosit pro dnešní večer. Odložme nostalgii, odložme bolesti, nebo špatné vzpomínky, nebo cokoliv jiného, co by nám v tuto chvíli bránilo v tom, abychom se společně zahleděli na těch uplynulých let s vděčností Pánu Ježíši, s opravdovou vděčností v srdci. Apoštol Pavel nás v Židům v 13. kapitole vybízí, četla to už sestra Helenka. Mějte na paměti ty, kteří vás vedli a kázali vám slovo Boží. Myslete na to, jak dovršili svůj život a následujte je ve víře. A tak chceme dnes večer s vděčností mít na paměti ty, které nás v minulých letech vedly. Které práci sester v bratrské jednotě baptistů v České a Slovenské republice před 50 lety začaly. Chceme také myslet na to, jak dovršili svůj život a věřím, že chceme následovat jejich víru. Jméno Eva Titěrová je jistě známo všem, kdo tady sedíme, kdo pravidelně nebo i sporadicky navštěvují sesterské konference. A hlavně ty starší si vzpomenou na to, jak před 50 lety spolu se sestrou Pólovou začali práci mezi sestrama v Československu. Sestra Eva Titěrová mezi námi není, ta je dnes už v nebeském domově, ale je mezi námi její syn, bratr kazatel Jan Titěra. A tak bych ho teď chtěla poprosit o několik vzpomínek na maminku. Když jsem dnes vstával, tak velice vděčně za to, že Pán Bůh mi dává další nový den. Děkoval jsem mu i za to, že mě zase toho až tolik nebolí v mém pokročilém věku. A pustil jsem také 24 a to proto, jak jsem zvyklý, abych zjistil, jaké počasí mě čeká, co mě čeká hlavně na dálnici, kde pořád trávím dost času. A dovídám se, že je dnes den slunce. Říkám si, že by v České televizi věděli, že začíná konference sester BJB v Brně. To snad není možné, že by věděli, jaká tam bude po 3 dny atmosféra. A potom mě to došlo. Aha, tak oni, někdo z těch televizáků zřejmě, taky čte ráno Bibli, možná si vzal právě do ruky žalmy a přečetl tam ta nádherná slova. Vždyť Bůh je nám štítem, je naším sluncem. Z něho nám pramení milost i sláva a spravedlivým nic dobrého neodepře. Hospodine zástupu, šťastný je ten, kdo jenom v tobě skládá naději. Já mám za to, že tohle nádherné slovo dobře předznamenává celou konferenci. Jsem za to Pánu Bohu velice vděčný. A teď tedy ta vzpomínka. Já jsem rád, že vidím na hodinky. Ti jsou tam vzadu na vás, vy nevidíte, ale já vím, jaký čas mám určen. Ano, je pro mne skutečně velikou ctí a jsem za to Pánu Bohu vděčný, že mohu vzpomínat na maminku a dnes krátce zavzpomínat. Na maminku pro vás sestru Evu Titěrovou, která stála u té obnovy sesterské práce před 50 lety. Nerad bych ztrácel čas tím, co znáte z toho jubilejního sborníku vydaného před 40 lety pod názvem Obdarované milosti. Mimochodem je tady ještě několik výtisků na stánku BTM, kdyby některá z vás měla zájem, přijďte. Ten sborník má velice inspirující obsah. Nechci zdržovat ani uváděním životopisu maminky, protože ten jste dostali při slavnosti vděčnosti 6. dubna minulého roku, kdy jsme se s ní loučili v Brně.
Také si jej můžete vzít zdarma na stolku BTM. Rád bych dnes vyzvedl možná něco méně známého ze života maminky. Musím říct, že s odstupem času ji stále více rozumím a chápu. A také je pro mne stále větší hrdinkou víry než době, kdy jsme ještě spolu směli pravidelně trávit nádherné chvíle. A možná také víc rozumím těm, a to nejen z řad bratří a sester u nás doma, ale snad ještě více ze zahraničí, kteří o ní hovořili jako o mimořádné osobnosti. V čem to tkvělo? Ano, jistě. Z boží milosti maminka vyrůstala v rodině věřících rodičů v prostředí církve bratrské pod vlivem a kazatelnou takových osobností, jakými byli František Urbánek nebo Bohuslav Beneš a řada dalších. Možná si vzpomenete na ten zlomový okamžik jejího života, 11 let, prostě dopravní nehoda, zachytili autobus, ocitla se na nemocničním lůžku, ale dříve, než se tak stalo, ji pokládá tatínek, později kazatel církve bratrské Jindřich Brůžek, o jehovou otázku. Evičko, věříš Pána Ježíše? Jakoby jim tím říkal, důležitějším než tvůj fyzický život je záchrana spasení tvé duše. Maminka přežila, v nemocnici se však setkala poprvé v životě tváří tvář smrti. Vyprávěla mi o tom, jak hovořila s ženou z vedlejšího lůžka, která pak už po dvou hodinách nebyla mezi živými. To na ní zanechalo tehdy značný vliv. Když se dnes dívám zpětně na život maminky, nechci se mi ani věřit, kolikrát je ve svém životě stála tváří tvář smrti. Té své, svých blízkých, manžela, dětí, nakonec i mě samého, když slyšela z úst lékařů, že můj zdravotní stav je kritický, ale celé řady dalších lidí. Při těchto příležitostech se nejen modlila za zachování života, ale dělala vše, co se dalo, aby život druhých zachránila. Nebála se velkých rizik, které takovou službu provázely. Možná, že v tomto ohledu měla dobrý příklad z domova. Slyšel jsem dokonce o tom, to je jediná věc, kterou si ještě ověřuji, že tatínek Brůžek odmítl nechat přenocovat atentátníky na Heidricha před akcí ve své domácnosti. Přesto rodina Brůžková riskovala svůj život přechováváním administrativy jednoho z ministrů londýnské exilové vlády, ministra Františka Němce, ve své domácnosti. Jistě i to by stačilo při odhalení nacistům k tomu, aby zlikvidovali celou rodinu. Maminka mi pak vyprávěla o tom, jak za války do práce chodila jen za doprovodu policejní či vojenské stráže podél kobylské střelnice, kde byly zejména po Heidrichiádě denně popravovány desítky mužů a žen. V závěru druhé světové války 5. května 1945 se ocitá maminka uprostřed palby na Šverinově, dnes v Vinohradské třídě. Vyprávěla mi o tom, jak se doslova plazila od jednoho domu ke druhému, od vchodu ke vchodu, a 8. května jen těsně unikla masakru na Masarykově nádraží. V dalších květnových dnech to není jen ta známá pomoc Terezině, jistě znáte to svědectví pod názvem záchrana na poslední chvíli, ale také záchrana života mnohých vlasovců, tedy členů vojáků tzv. Ruské osvobodenecké armády generála Vlasova, který byl označen jako zrádce, a na členy jeho ruské osvobodenecké armády čekala jen kulka nebo gulag. Maminka jako zdravotní sestra u vojenských transportů raněných v případě vlasovců jim zachraňovala život tím, že je označovala za těžce raněné, čím se dostali do potřebného transportu, aniž by byli vystaveni nebezpečí zastřelení. Jsem přesvědčen, že i přitom hodně riskovala. Nakonec se dozvídám o tom, jak jí spolu s tatínkem pomáhali v roce 1946 mnohým spoluobčanům německé národnosti při jejich odsunu z českého území. Všechno to by bylo na dlouhé vyprávění. Přemýšlel jsem o tom, proč to všechno maminka dělala, proč tolik riskovala, proč o tom začala hovořit až zhruba 10 let před svou smrtí, proč nikdy nevyhověla organizaci Post Bellum, Paměť národa, aby nahrála své vzpomínky.
Proč při záchraně života druhých se neptala, kdo je kdo? Odpověď je na snadě. Maminka nikdy nechtěla žádné uznání od lidí. Všechnu svoji obě vnímala jako nepatrnou odpověď vděčnosti Pánu Bohu za to, co dostala od něho. Když celý život slyšel jeden jediný biblický verš, tedy ten její celoživotní. Čím se odplatím Hospodinu za všechna dobrodění mě učiněná? Nezpětně rozumím i tomu, proč tatínek kladl jedinou podmínku toho, aby si s maminkou řekli ano. Totiž, když se jí ptal před svatbou, jestli by byla ochotná vstoupit s ním i po sňatku do řad armády spásy, kde on sám uvěřil v Krista, kde prožil své znovuzrození. Pro maminku to nebyla jednoduchá odpověď. Přesto řekla ano. A co je pro armádu spásy dodnes tak charakteristické? Srdce Bohu, ruce lidem, abys mohl zachránit duši, musíš nejdříve zachránit tělo. Soup, soap, salvation, polévka, mýdlo, spasení, asi to mnozí znáte. Ano, v naší rodině by se možná mohlo hodně opakovat. Nottingham to není jen Robin Hood, ale především William Booth, tedy zakladatel armády spásy. Ten byl pro mé rodiče zářným příkladem křesťana podle Kristova vzoru. Maminka milovala Pána Boha, milovala lidi, milovala církev. Jak jsem ji dobře znal, nikdy nechtěla funkcionovat, chtěla sloužit a zase sloužit. Angažovala se pro věc evangelia dnes a denně. A teď bych mohl vyjmenovat všechno to, co je v tom jejím životopisu. Nebudu, ale možná jednu věc. Nikdy jsem nezapomněl na to, jak stála v čele organizace celostátních konferencí v Brně, kde bývalo na 700 přihlášek bratří a sester z jiných míst republiky. Nikdy nezapomenu na to, jak v době brněnských veletrhů, v době totality, přijímala během jednoho týdne v té naší domácnosti nebo v kazatelském bytě na Smetanově ulici na 50 návštěv a všechny uměla pohostit. Jistě by se v tomto výčtu dalo pokračovat. Rád vzpomínám na to, jak mamince šlo o to, aby do práce sester byly zapojené mladé sestry. Pořád o tom doma mluvila, co dělat, aby to bylo i pro ně něco nesmírně přínosného, atraktivního. Musím říct, že maminka byla skutečně od Pána Boha obdarovaným člověkem. Kdybych vzal dopis Římanům, řekl bych ano, měla dar slova, dar služby, dar učit, dar pozbuzovat, dar rozdávat, dar stát v čele, dar stát, starat se o trpící. A kdybych myslel na 1. Korinským 12, potom musím jednoznačně uvést, že měla naprosto zřetelný dar rozlišování duchů. Ten jí tolikrát v životě pomohl, ochránil před zlým a nasměroval ke správným závěrům a dalším krokům víry. Maminka, jak víte, až do svých 90 let byla aktivní v církvi, nevynechala snad žádné shromáždění, byla velikou modlitevnicí. Každá chvíle strávena v její blízkosti byla vzácným darem. Vím také, jak milovala čistý humor, jak se těšila v posledních letech z toho, že kromě duchovní radosti ji také rozveselím něčím humorným ze života. Řekl jsem jenom něco málo. Když jsme spolu se sestrou Marikou Friedrichovou ještě několik let před maminčinou smrtí hovořili o tom, že bylo dobré napsat knihu o jejím životě, tak jsme spolu došli k závěru, že už je pozdě, že by takovou knihu se muselo začít psát mnohem dříve. Určitě to mamince nevadilo. Věděla, že ze všeho nejdůležitější je to, že ona je zapsána v knize života. Pro tuto příležitost jsem připravil zvláštní leták, který si můžete vzít na stolku BTM. Pevně věřím, že i maminka by z toho měla radost. Zajímavý leták o tom, že československé baptistické sestry budou již za pouhé 4 roky v roce 2023 slavit své stoleté jubileum organizované sesterské práce. Možná si řeknete, jak je to možné. Ano, československé baptistické sestry
v USA a Kanadě. Svědectví o nich z roku 1941 mne při nedávné možnosti číst tyto historické prameny a studovat je přímo v USA nesmírně zaujaly. Jedinečné svědectví o sestrách, o těch československých baptistických sestrách. Jakoby duch Boží přenesl i na naši českou a slovenskou půdu to, co jsem tam četl. Jakoby se to všechno navzájem prolínalo, ovlivňovalo a především jsem byl vděčen za připomenutí postavy starozákonní ženy, soudkyně Debory, a tak mi dovolte citovat ze závěru letáku. V sesterské unii se našlo mnoho Debor, říká autor této publikace Historie československých baptistů v USA a v Kanadě, které volali a vyzývali k vítěznému duchovnímu boji ve chvílích určité beznaděje, kdy muži bratři selhávali, byli vyčerpáni, otřeseni, unavení, nesmělí, bázliví, ostýchaví, váhaví, postavit se čelem potlačení moci toho zlého, nepřítele Božího i lidského. Milé sestry, jsem přesvědčen, že takové Debory byly, jsou a budou mezi vámi. Je jich potřeba čím dál tím více v době, ve které žijeme. Tak berte výzvu k následování Debory jako výraz výzvy k následování dobrého příkladu i mé drahé maminky. Končím tak, jak by končila moje maminka, soli Deo Gloria, jenom a jenom samému Bohu buď sláva. Děkuji. Děkujeme, bratře kazateli. A jak jsem vás poslouchala, tak by asi nestačil celý večer, aby jsme vzpomenuli na všechno, co prožila vaše maminka, co jste vy s ní prožili. Věřím však, že průběh celé konference bude vzácnou příležitostí k tomu, aby jsme všechny navzájem sdíleli vzpomínky na těch 50 let i ve vzájemných rozhovorech a třeba i na modlitbách. A mě je velikou a milou a velkým potěšením a ctí tady mezi námi přivítat sestru Titěrovou. A já bych ji chtěla poprosit, aby nás pozdravila a oslovila. Sestro, prosím, pojďte se posadit tady dopředu, dáme vám mikrofon a chceme, jestli byste nám něco řekla. Mám za to, že jsem tady asi nejstarším člověkem v tomto sále. Nevím, možná, že se mýlím, ale asi daleko od pravdy nebudu. A je to skutečně pro mě taková mimořádná příležitost. A kdybych ji měla označit slovy, tak bych řekla, že jde o milost a zázrak. A to tak skutečně prožívám v této chvíli, že jde o milost a o zázrak. A že Pán Bůh celý ten můj život tak řídí takovým zvláštním způsobem, že je napsáno v žalmu, že od mladosti Bože jsi mě... Od mladosti Bože jsi mě vyučoval a já až do stáří oznamují tvé divy. Tak skutečně jsem to přijala, tento verš, tak z Boží ruky, že mě Pán od mladosti vyučoval a že až do této doby smím slavit jeho divy. Pardon. Tak jak vidíte, až staří lidé, pořád se musí něco učit. Chtěla bych se nějak tak ještě vrátit k těm začátkům té mé působnosti v sesterské službě. Když jsem tehdy se dozvěděla jednoho prostě dne, že mě sestry zvolili za předsedkyní sesterské práce, tak jsem byla z toho taková trošku vylekaná, protože jsem sesterskou práci nijak neznala.
nebyla jsem, nepracovala jsem v žádné církvi, kde by sesterská práce byla nějak rozvinutá, kde bych prostě mohla získat, byla nějaké takové větší vědomosti o tom. Takže to znamenalo pro mě určitý jako úlek, a co dál, co budu teda dělat, co to je ta sesterská práce, co Pán Bůh ode mě chce teda. A tak jsem z toho byla taková trošku vyděšená, až pak jsem si najednou v modlitbě uvědomila jedno, Pane Bože, tak jak to má být s tou sesterskou práci, kdo to má dělat, budeš to dělat ty nebo já. A mně bylo jasně řečeno Pánem Bohem, že to bude dělat on. A on to začal dělat, ale sestry něčím tak mimořádným, že skutečně já žasnu ještě dnes a ještě dnes se z toho raduji, jak Pán Bůh je mocným Bohem. Asi se najednou z ničeho nic přišel takový lísteček od několika sester z jednoho sboru. My jsme se tady sešli, několik nás sester, a začali jsme se modlit za to a za to. Za chvíli, po nějaké teda době, přišel další takový lísteček. My v našem sboru jsme se rozhodli dělat to bez nějakého výzvy mojí, bez čehokoliv. Pán Bůh sám začal takovýmhle způsobem pracovat. A bylo to tak úžasné, že takhle se nás ujal a že ta sesterská práce tímto způsobem skutečně tak mohla začít. A když už potom těch odpovědí byla celá řada, tak teď jsem si uvědomila, no ale teď by bylo potřeba, abychom se jako sestry nějak sešli, že? Abychom prostě vytvořili přece nějaké to společenství. No, tak jsem prosila za to, aby mě Pán Bůh ukázal, co tedy dělat, a tak přišla jsem na to, že by bylo skutečně dobře svolat ty sestry a vytvořit takové obecenství a mít takovou tedy takové společné sejítí. A to společné sejítí první bylo takové velice požehnané, velice pěkné, a my jsme si uvědomili, že bychom se potřebovali jako sestry scházet a vzdělávat také. A tak jsme prosili potom i za to, aby Pán Bůh nás i v této záležitosti vedl. A takže potom vznikaly sesterské konference s určitým programem. Také když jsem zadávala to první téma konferenční jedné sestře, tak s určitými obavami, jak to bude přijato, co sestry na to řeknou. Ale bylo zajímavé a skutečně to bylo mimořádně krásné, že žádná ta sestra neodpověděla záporně. Každá, kterou jsem požádala o nějaký referát, vždycky psala asi tohle. Já to přijímám s velikou bázní, ale já to přijímám, protože věřím, že mě to Pán Bůh svěřil. Tak a tak jsme to mohli prožívat a tak pokračovaly konference dál a dál. No a já bych se potřebovala trochu napít, to musím říct. No. A my jsme přijali skutečně v těch konferencích mnoho povzbuzení, mnoho potěšení. Já už potom jsem, protože léta mě přibývala a hlavně mě přibývaly různé povinnosti, tehdy jsem začala také pracovat na biblické škole v Olomouci, nebylo už možné, abych se této práci nějak věnovala. A také jsme viděli, že by bylo dobře, aby to dělalo více sester, které by vytvořili takový ten vývor a které by společně tvořili další programy. A tak také tomu bylo. A tak jsme tuhle tu milost mohli prožívat. Já jsem kdykoliv se mohla, jsem se... Ano, děkuji moc. Ráda toho se účastnila. Mikrofon teď.
Ano. Ne, ráda jsem se toho zúčastnila. A potom přišlo už vlastně takové období, kdy sestry tedy už vytvořily tedy ty své jednotlivé zastoupení. Takže potom už tedy jsem se věnovala tedy té práci tak trošku ještě, řekla bych, trošičku z jiné strany. Ale jsem za všechno to vděčná, co jsem mohla takto prožívat. Mohla jsem také prožívat i zvláštní boží pomoc. A ta zvláštní boží pomoc, o té budu ještě vyprávět, protože ta se týkala mého zdravotního stavu a hlavně v té poslední době. Když teď před rokem byla sesterská konference v Popradě, tak jsem nemohla přijet na tuto konferenci. A také vám povím proč. A velmi ale mě potěšilo, že jsem od vás, sester, dostala takový milý pozdrav a vaše krásné takové přání a milé oslovení. A za to za všechno vám velice děkuji. A teď tedy bych se vrátila ještě k tomu, proč to takové všechno bylo. Tak když mě bylo už kolem těch 90, tak jsem začínala mít jako velké potíže, už zdravotní. A bylo to už často jako tak nesnadné všechno zvládat, ale s boží pomocí to ještě tak, jak tak šlo. Ale najednou se to začalo všechno tak jakoby zhoršovat a stalo se to, že jsem utrpěla veliký úraz. A sice tak, že bylo to, teď bych řekla, toto lednové nedělní, sobotní odpoledne, tomu bylo víc jak rok, tedy, když se to stalo. Cítila jsem se tehdy tak velice unavená a tak jako, že nejsem schopna dýchat, a tak jsem si řekla, půjdu ven, půjdu se projít, trošku nadýchat vzduchu, naberu vzduch do plic a pak se vrátím osvěžená domů. Jenomže já jsem vyšla, udělala jsem pár kroků a najednou to bylo. Přestala jsem dýchat a pád celou plochou těla přední, část, celá plocha prostě na chodníku a ztratila jsem pochopitelně vědomí. Když jsem se konečně přišla k vědomí, tak jsem byla v sanitce. Díky Bohu za to, že tak rychle mě pán Bůh také poslal pomoc. A nemohla jsem, samozřejmě strašné bolesti, nemohla jsem s sebou pohnout a hlavně jsem byla celá zalitá krví. A ta krev tekla a tekla a tekla. A když jsme jeli do té sanitky, tak se snažili mě nějak tak jako trošku ošetřit a přitom se samozřejmě vyptávali na některé věci. A já už jsem byla prostě při vědomí a vzpomněla jsem si, že zrovna to sobotní odpoledne má službu můj zeť, doktor Smilek, a že tedy by bylo dobré nějak se s ním spojit. Takže tohle to všechno nakonec se uskutečnilo. Já jsem se dostala potom k jeho ošetření, ale prosím. Jo, takhle. No, je to už moc dlouhý, že? Ale já už budu končit.
dostala jsem se pod jeho ošetření a nakonec teda všechno teda dopadlo z milosti Boží dobře. I když musím říct, že to původně vypadalo velice zle a že lékaři, kteří prostě dělávali vizitu tam, kde jsem ležela, vždycky říkali, paní, prosím vás, jak jste se tak mohla zřídit? Protože kromě toho, že ještě jsem měla teda, byla celá fialová, pleť, všechno bylo prostě zbarveno do fialova, tak skutečně to bylo takové zřízení divné. A představte si, že přesto přeze všechno, že jsem nemohla vlastně ani pít, ani nic, tak přesto přeze všechno se to začalo pak postupně lepšit. A bylo to vlastně 3 týdny od té chvíle toho úrazu, kdy jsem mohla být propuštěna domů. Tak to byl úžasný zázrak a skutečně... za tu odvahu, kterou jste měla i v tom začátku a že jste v tom začátku spoléhala a byla jste nám tím příkladem a jste do dneška. Děkuju moc. Boha ti žehnej. Děkuju. Sestra Titěrová je pro mě velkým příkladem k vytrvalosti v práci pro nejenom pro odbor sester, ale já si ji pamatuju jako milou učitelku na dálkovém teologickém semináři. Tam už tak kolikrát při zkoušení milá nebyla. Tak. To ne proto, že by nebyla, protože jsem to neuměla. Mějte na paměti ty, kteří vás vedli. Myslete na to, jak dovršili svůj život a následujte je ve víře. Takhle nás vyzývá apoštol Pavel. V průběhu celých 50 let, a já věřím, že to tak nejen bylo a je, ale že to tak i bude dále, práce sester v Čechách a na Slovensku probíhala vždy společně. Na různých mezinárodních setkáních jsme mnohokrát slyšeli, že je to velká vzácnost, když sestry 2 krajin spolupracují společně, že se to vidí málo. A teď na poslední konferenci dokonce zazněla i taková, snad vám i závidíme, že pracujete společně. A je to tak, celých 50 let sestry z Čech a ze Slovenska pracovaly společně. Chceme vzpomenout ještě na jednu sestru, která není mezi námi. A to je sestra Růženka Dvořáková. Také nás předešla do nebeského domova, ale je mezi námi její dcera, sestra Jarka Cihová, tak ji prosím o krátkou vzpomínku. Drahé sestry, drahí bratia, chcem sa s vami podeliť o niekoľko spomienok na svoju drahú mamičku. Budú to skôr len také čriepky spomienok, pretože v tom roku, keď sa obnovila práca sestier, mala som len 12 rokov a v pamäti sa mi toho až toľko neuchovalo. Dobre si však pamätám mamičkino nadšenie pre prácu na Božom diele a na to, že neodmietla žiadnu úlohu. A my ako rodina, niekedy nám aj chýbala, mysleli sme si, že by viacej mohla byť s nami. Ale aj spolu ako rodina sme strávili veľa času v shromaždeniach. A v tých časoch, určite si to pamätáte, ich bolo viac ako dnes. My v Bratislave sme mávali v utorok a vo štvrtok, v piatok, v nedeľu ráno, v nedeľu večer. A mamičke žiadny počet shromaždení nebol priveľký a žiadne shromaždenie nebolo pre ňu pridlhé. Ak sme boli odcestovaní a vrátili sme sa v nedeľu podvečer, nešli sme ako normálne rodiny domov vybaliť sa a oddychnúť si, ale šli sme do shromaždenia. A mamička nevynechala aj žiadnu konferenciu a to asi určite dobre všetci viete. Ja som si tak zosumarizovala túto jej vlastnosť jednou vetou. Dobre je prebývať v dome Hospodina. A keď som si hľadala presné znenie Biblii, tak som našla Žalm 24, 7. verš a prečítam to aj v
českom aj slovenskom preklade, lebo sa veľmi zaujímavo od seba líšia. A pritom obidva preklady veľmi dobre mamičkin život vystihujú. Žádal jsem hospodina o jediné. Potom jsem toužit nikdy nepřestal, abych směl zůstávat v jeho domě po všechny dny svého života, abych se kochal v hospodinově kráse a v jeho chrámě jej hledal. Abych se kochal v hospodinově kráse. Kochať sa, to bol mamičkin obľúbený výraz a často ho používala a ja som si až doteraz myslela, že to je taký rídzo slovenský výraz. A dozvedela som sa z tejto českej Biblie, že nie, takže to je taký pekný československý výraz. A mamička sa naozaj v Božej kráse kochala a nachádzala ju všade, v umeleckých dielach, ale najmä v prírode. Milovala hory, milovala Tatry, Poludnicu, ktorá sa týči nad Iľanovom, jej rodnou dedinou. A k tejto láske viedla aj nás deti. Každú sobotu nás brávala do prírody a hovorila, že počasie nikdy nie je zlé, iba oblečenie môže byť zlé. Prečítam ten verš ešte raz, tentoraz dôrazom na to, ako sa končí. Potom som toužiť nikdy neprestal. Abych směl zůstávat v jeho domě po všechny dny svého života, abych se kochal v hospodinově kráse a v jeho chrámě jej hledal. V jeho chrámě jej hledal. To mamička robila. Vždy, keď sme niekam cestovali, alebo keď aj sama cestovala, kdekoľvek to bolo a keď prišla nedeľa, hľadala baptistickú modlitebňu. Aj keď príroda je chrám Boží, v nedelu treba byť v spoločenstve veriacich. A utkveli mi také dve príhody. Boli sme raz na dovolenke v Rumunsku a v nedelu sme sa trmácali s krátkou po polnej ceste 2 hodiny a potom sme prišli do toho zhromaždenia. My ako deti ani slovo po rumunsky, my sme naozaj nič nerozumeli. A druhý taký nevšedný prípad bolo 40 stupňov, boli sme v Madride a hľadali sme po celom meste znovu modlitebňu. Po mnohom pýtaní sme našli, ale bola to adresa bytu kazateľa. Takže v tú nedelu sme o zhromaždenie prišli. Je to taký odkaz pre nás všetkých, lebo niekedy, keď sme na dovolenke, tak si myslíme, že v prvom rade máme oddychovať. Ale nedelu treba svetiť a mne to zostalo na celý život. Prečítam teraz slovenský preklad toho istého verša a sú tam rozdiely. Len jedno som žiadal o hospodina, len o to sa snažím, aby som smel bývať v jeho dome po všetky dni svojho života, aby som mohol rozjímať o dobrote hospodina a obdivovať jeho chrám. Aby som mohol rozjímať o dobrote hospodina. A to mamička robila. Bola veľmi presvedčená o hospodinovej dobrote. Pamätám si, a možno si to pamätáte, aj vy, keď sa modlila, nedajú sa spočítať jeho dobrodenia. Čítala som nedávno, že vďačnosť nás dvíha nad naše okolnosti. A posledné roky mamičky neboli ľahké. Stratila v posledných mesiacoch schopnosť chodiť, vôbec sa nevedela pohnúť, iba ležala a napriek tomu sa nikdy nesťažovala. Mala toľko dôvodov, ale aj vtedy bola veľmi spokojná a vďačná. A keď som sa jej občas spýtala, čo robí, povedala, spočítavam Božie dobrodenia. Keď mal ťažkú mozgovú príhodu, tak v jednom rozhovore povedala, že skúšky nás vychovávajú. A ak mám ešte nejaké nedostatky, je potrebné, aby som ich odstraňovala. Nikto nie sme dokonalí a aj mamička mala nedostatky. Niekedy máme nedostatky, ktoré si neuvedomujeme, vedia o nich iní, inokedy vieme, že ich máme, trápia nás. A Pán Boh mamičku naozaj preskúšaval a čistil ju ako vzácne zlato. A v tých posledných rokoch som tak intenzívne vnímala, že všetko to, čo som niekedy bola k tomu kritická, všetko bolo preč a zostalo len to najlepšie, najkrajšie. A mamička bola
naozaj vďačná, spokojná a milovala nás. Aj tie posledné dni života, keď som bola v nemocnici, tak nám opakovala a hlasno a znovu a stále znovu, že nás miluje. A ja som vtedy na jednej strane chcela, aby všetci jej blízki, tí, čo tam neboli, aby to počuli, lebo tá láska patrila nielen mne, ale patrila všetkým. A pacientov som sa spýtala, že čím to neprekáža, lebo napriam kričala, usmievali sa, nevadilo im to. A to je taký odkaz pre môj život, aj pre vás všetkých. A to posledné, mamičkyným odkazom pre nás všetkých môžu byť slová, ktoré povedala tu v Brne na konferencii v roku 1972. Kto zomrel s Kristom, má žiť v Bohu. To je jediná cesta duchovného pokroku. Zdá sa nám, že sme chabé a neužitočné služobničky. Príčinou môže byť to, že sme sa Pánovi nedali celkom k dispozícii do služby spravodlivosti pre posvetenie. Len tak môžeme poznať hĺbku a bohatstvo požehnaného života. Pán Boh bol k mamičke veľmi milostivý. Smela bývať v jeho živote po všetky dni svojho života. A ja som vďačná za jej život, vďačná za to, že bol taký požehnaný a bohatý. A som jej vďačná za to, že bola mojou mamičkou a že toto všetko zostalo súčasťou mňa.
kde prožít směl. Noc pak přikrývá všechny snahy tvé, Bůh ochranu svou rozestřel. Ráno přináší nové problémy a ty se s nimi potýkáš. Jedno jisté je, Pán se mění, proč, když Boží pomoc přijímá. Děkuji sestře Jarce i za krásné písně. A doteď jsme vzpomínali na sestry, které už mezi námi nejsou a které tuto práci před 50 lety začaly. Oslovila jsem však i dvě sestry, které v pozdějších letech následovaly jejich příkladu a v práci mezi sestrami v Československu pokračovaly. Prosili jsme je o vzpomínky, ale obě sestry nám řekly, že už vše, co mohli říct, buď řekli, anebo napsali. A tak jsem svoji prosbu změnila na prosbu o svědectví, co zažili. A s tím obě milé sestry souhlasily. A tak já prosím teď sestru Elenku Pribulovou a Ivu Kernovou, aby nám řekli svá svědectví. Drahé sestry, ja som vďačná sestram z výboru, že ma poverili touto prácou povedať vám niečo zo svojich spomienok a skúseností, ktoré mám z odboru, z práce z odboru sestier. Priznám sa, že keď som sa pripravovala, tak som si vzala opäť do rúk tú brožúrku, ktorá bola vydaná k 40. výročiu. A hneď na prvej strane sú slova, ktoré vám prečítam doslova. V našem živote sú chvíle, na ktoré môžeme klidne zapomenúť. Nic významného sa v nich neudálo. I sú však také chvíle nebo časové úseky, kratší nebo delší, ktoré výrazne ovlivnili náš život. Pardon. A my se k ním v myšlenkách vracíme. Čítala som tieto riadky a v ušiach mi zniel hlas milej sestry Tičerovej. A práve ona bola tou osobou, ktorá ma nasmerovala do tejto práce. Vrátim sa do obdobia rokov 1987 až 1989. Je to obdobie, keď sestry Evička Titerová a sestra Milatka Pólová chceli odovzdať štafetu vedenia odboru sestier mladšej generácii. Raz, keď prišiel brat kazateľ Pavel Titera s manželkou na návštevu do Košíc, kde sme žili a kde bol môj manžel kazateľom,
tak sestra Evička mi mezi jiným povedala. Treba hľadať pokračovateľky v tomto Božom diele. Modlí sa, či tam nechce mať Pán Boh práve teba. Priznám sa, že mi prešiel mráz po chrbte. Táto teologicky vzdelaná, životom skúsená žena, ktorá ovláda niekoľko jazykov, ktorá sa tejto práci venuje viac ako 20 ročia, a ja? Takáto ponuka odznela počas 2 rokov, vždy, keď prišli s manželom k nám na návštevu. Odznela niekoľkokrát, vždy, keď sme sa stretli. Nebudem uvádzať osobné dôvody, prečo som sa spierala prijať túto službu. Naozaj to bol 2-ročný modlitebný zápas a prehodnocovanie pre a proti, ale stalo sa. Napokon som s bázňou povedala svoje áno, ak to bude Božia vôľa a ak budú sestry zo Slovenska a z Čiech chcieť, aby som v tejto službe stála. Keď som sa podriadila tomuto Božiemu vedeniu a povereniu, uvedomila som si, že od mladosti mi záležalo na tom, aby veriaci manželia vytvárali rodinu, kde má Pán Ježiš prvé miesto. Mojou túžbou bolo a je, aby otcovia a matky viedli k nemu svoje deti a aby celý život rodiny bol podriadený Bohu. Lebo len v peknom duchovnom ovzduší, tam, kde vládne Pán Ježiš a kde sú rodičia osobným príkladom života s Pánom Ježišom, len tam môžu deti vykročiť na cestu za ním. S takouto túžbou som začala pracovať v odbore sestier. Okrem toho som mala predstavu, že táto práca nemôže stať na 2 sestrách, ale že by malo byť zapojených viac sestier, preto sme vytvorili výbory v Čechách aj na Slovensku. Najprv to bol do roku 1993 jeden výbor, pracovali sme spoločne, ale keď sa rozdelila naša republika, viete, ako to bolo, že sme sa vlastne rozdelili na 2 výbory, ale práca vďaka Pánu Ježišovi, vďaka jeho milosti, vďaka tomu, že sme mu podriadené, môže nasledovať spoločne. Ak by som mala na niečo spomínať z tej práce, tak najprv to bude spomienka na prácu výborov. Spolupráca bola výborná. Medzi nami vládla jednota v myslení a konaní, vzájomná dôvera, rešpekt a zdieľanie sa aj v osobných záležitostiach. A myslím, že sestry, ktoré tu sedia, ktoré sme boli spolu vo výbore, i sestra Ivka, môže naozaj povedať, že dodnes máme dobré, láskavé a milé vzťahy. Našou snahou bolo, aby si sestry z každého stretnutia konferencie odniesli domov túžbu žiť a konať, ako konal Pán Ježiš, či už v manželstve, alebo pri výchove detí, v práci, alebo v službe v zbore. Preto sme aj referáty vždy nasmerovali týmto smerom. Hovorili sme o službe svetu, naše svedectvo života, hovorili sme o živote v manželstve, výchove detí, prihovárali sme sa vdovám, slobodným, a hovorili sme o poslaní rodiny v Božích plánoch. Obrazom, aké boli vzťahy medzi nami vo výbore, je aj to, že nielen sestry z výboru sa niekoľkokrát do roka schádzali, ale 2-krát sme mali takú obrovskú výsadu, že sme mali víkendové stretnutia aj s našimi manželmi. Raz to bolo v Ilanove, v rodine našich milých Vierky a Palka Perašinovcov, a druhý raz to bolo v Karlových Varoch, v rodine Janky a Jindru Pospíšilovcov. A naozaj sme prežili nádherné, požehnané chvíle. Ešte by som spomenula to, že nám vo výbore veľmi záležalo na tom, aby sa do tejto práce zapájali aj manželky kazateľov. A preto sme
zorganizovali niekoľko stretnutí manželiek kazateľov a sestry boli veľmi vďačné za to a veľmi sa teším, že už výbor v Čechách už zorganizoval jedno takéto stretnutie, tak odporúčam aj našim sestram na Slovensku, aby sa o takéto stretnutie pokúsili. Nechcem zabudnúť ešte na jednu dôležitú skutočnosť. Naši manželia nás v tejto práci podporovali modlitbami a rôznymi radami a pripomienkami. A samozrejme, že aj účasťou nechýbali naši manželia, naši bratia a tak, ako my sme prijímali požehnanie z toho stretnutí, tak aj oni. Toľko zo spomienok a také perličky z toho, kde sme boli a čo sme zažili, to Pán Boh tak zrežíroval, ja hovorím, že Pán Ježiš je vždy obrovský režisér, bez toho, aby sme si so sestrou Ivkou povedali, čo ktorá bude hovoriť, ona má tie perličky a ja takýto prehľad. Takže ona sa potom pripojí, ale ja by som ešte chcela na záver toľko. Najprv k vám, drahé sestry, z výborov slovenského aj českého. Pán Ježiš vo svojej veľkňažskej modlitbe Ján 14:21 a nasledujúce verše prosil, aby medzi jeho účastníkmi vládla taká jednota, ako medzi ním a nebeským Otcom. A práve to vám prajem. A o to budem prosiť Pána Ježiša, aby ste vedeli konať túto službu, ktorou vás Pán je v jednote ducha, lásky, vzájomného rešpektu a pokoja. A nám všetkým ostatným, ktorí sme tu, vždy, keď som hľadela do radov medzi sestry, bolo mojou obrovskou radosťou, že sa tu schádzajú tri, dokonca niekedy aj štyri generácie žien z jednej rodiny. Tá štvrtá generácia dnes večer tu nie je, ale možno zajtra cez deň tu bude. To sú malé batoliatka, ktoré nevnímajú obsah, ale nasávajú atmosféru, ktorú my, sestry, ich matky, staré a prastaré matky, sem prinášame. Tak vás prosím, milé sestry, to je odkaz pre vás, čo ste tu, ale aj pre sestry, ktoré nechodia na sesterské konferencie. Prichádzajte na konferencie a privádzajte svoje dcery a vnúčky. Prinášajte kus seba, kus svojho čara. Prichádzajte s túžbou prijať požehnanie, nasávajte Božiu atmosféru, aby ste potom, keď prídete domov, mohli opäť vytvárať láskou Božou naplnený domov. Aby ste boli manželkami a matkami, ako sú opísané v prísloviach v 31. kapitole. A aby ste vychovávali zo svojich dcér práve také ženy, manželky a matky a zo svojich synov, starostlivých otcov, kňazov rodín, ktorí nám v dnešnej dobe tak veľmi chýbajú. Vytvárajte domov, kde sa každý člen rodiny bude cítiť dobre, kam sa rád vracia. Veď vládcom a centrálnou osobnosťou aj toho vášho výsostného územia chce byť náš drahý Pán a Spasiteľ Ježiš Kristus. A to vám všetkým z celého srdca praje. Já, když jsem přemýšlela, jakým způsobem pojmout svůj pohled na minulost, na to minulé období, tak jsem si řekla, uvědomila, že to musí být pohled vděčnosti. A dívám se na to období jako na něco, co snad
není možné, že bylo a i tak velice rychle uběhlo. A že ten čas, který nám Pán Bůh dává, že je opravdu vyměřený a velice rychle běží. Ještě jako mladá dívka nejsem ráda chodila na setkání sester v našem brněnském sboru, který vedla kdo jiný než sestra Titěrová. Seznamovala nás tenkrát v takové malé skupince s životopisy různých vzácných postav, ale pak později také třeba s problematikou výchovy dětí. Ve sboru jsme viděli i fotografie z různých, třeba i mezinárodních setkání, slyšeli vyprávění. Moje taková první účast na konferenci sester byla na brněnské konferenci v roce 1972, vlastně rok před mou svatbou. Ráda velice vzpomínám na konferenci ve Vsetíně, která byla v roce 76. Jednak na tu úžasnou atmosféru duchovní, na ten duchovní pokrm, který jsme přijímali, ale víte na co také? Na úžasné frgále. Vzpomínám si na ten stůl občerstvení, který se prohýbal po tou hojnosti a my sestry, nebyla jsem sama, jsme obcházeli kolem toho stolu a vyzobávali ty frgále. Doma jsme se pak pokoušeli některé ty frgále upéct v našich plynových troubách a těch troubách, co máme doma, a neuspěli jsme. Takže to je vzpomínka na Vsetín. Dále vzpomínám velice ráda na jednu z dalších brněnských konferencí. Představte si, když si brněnští bratři pod vedením bratra Kůry vzali za své zajištění občerstvení. A dokonce nasmažili řízky, udělali bramborový salát, velice jim to slušelo a získali tedy vysoké ocenění všech nás přítomných sester. Takže, milí bratři, máte inspiraci, jestli třeba to neskusíte i v budoucnosti třeba vy. Zvolení do nového výboru odboru sester, do té druhé etapy služby sester, bylo pro mě upřímným překvapením. Necítila jsem se na to. A cítila jsem velikou zodpovědnost i bázeň. Velice jsem si vážila sester, které požehnaně v této službě stály před námi. Sestra Titěrová, Pólová, Růženka Dvořáková, další. A určitě to tak cítili i ostatní sestry. Takovým povzbuzením pro mě i pro nás bylo uvědomění si, že když Pán Bůh staví do služby, takže dává k tomu vybavení a dává ho postupně, že to nemusíme cítit hned na začátku, že jsme silní, ale zůstávat v pokoji a Pán Bůh v pravou chvíli to, co potřebujeme, dá. A nechce se mi ani věřit, že jsem nakonec v této službě stála 3 volební období, to znamená 12 let. A jsem za toto období služby velice vděčná a za mnoho věcí. Za Boží věrnost, pomoc, vedení, požehnání. Za společenství sester ve výboru po celou dobu, po celé všechny ty 3 období, na které já mohu vzpomínat. Velmi dobře jsme si rozuměli, povzbuzovali se. Necítili jsme mezi sebou žádné nějaké napětí nebo dokonce rivalitu. A máme k sobě blízko dodnes a rádi se vidíme.
Velice jsem byla a jsem vděčná i za dělnou atmosféru při těch našich pracovních setkáních, že jsme si mohli rozdělit úkoly a navzájem spolupracovat. Velice jsem byla vděčná za to, že i když, tak jak už to Elenka vzpomněla, že i když se naše republika rozdělila, Československo, že jsme se rozhodli, že ta naše práce bude pokračovat dál a pokračovala. A vlastně pokračuje, chvála nebeskému Otci, dodnes. Velice jsem vděčná za všechny konference a za pravidelnou účast tří bratří, kteří byli jak exemplář těchto konferencí, jak součást, a to byl bratr Milan Zuriak, bratr Dvořák a bratr Titěra. Později se přidal ještě bratr Pribula. A cítili se dobře. A těším, že když mezi námi vidím už další bratry a nejenom dnes. Velice jsem byla vděčná a jsem za setkání manžele kazatelů. Ráda vzpomínám na setkání v Ráčkově dolině, kde byly i sestry Bětka Křivánková, manželka kazatele Chebského, sestra Kolaříková z Aše. A za už to zmiňované setkávání výboru někdy i s našimi manželi. A tady znovu připomínám s vděčností na Věrku Perašinovou. A novou a vzácnou zkušeností byly i otevřené možnosti účasti na zahraničních příležitostech. Mohli jsme přijímat sestry ze zahraničí a i my jsme se mohli začít účastnit aktivit v zahraničí. A jak my sestry z výboru, tak i jiné sestry. Prostě otevřely se hranice. A sestry ze světového i evropského odboru sester nám umožnili účast uhrazením nákladu. Jinak to bychom nezvládli. Takže vděčně chci vzpomenout na světovou konferenci odboru sester v Buenos Aires v Argentině. A tam jsem si poprvé uvědomila a vděčně prožívala tu úžasnou sounáležitost nás sester napříč všech kontinentů. Různé země, jazyk, ale jeden milující Pán a jednota v Kristu. To bylo něco do té doby, co jsme nemohli zažívat. Pro Perličku účast moje na Evropské konferenci sester v Lillehammeru, nebo na setkání sester v Lillehammeru, byla spojena s napínavou zkušeností. Byla jsem přihlášena na cestu s bratislavákama autobusem až do Lillehammeru. Dva dny těsně před odjezdem, kdy jsem se chtěla zeptat, kde můžu nastoupit, tak jsem s hrůzou zjistila, že nějakou chybou jsem z toho seznamu vypadla a že tam není sedadlo. Takže co teď? Dva dny před konferencí, před tím setkáním, neznala moc ve vyřizování, jsem zháněla letenku, podařila se letenka sehnat, sólově jsem letěla, vybavená perfektně angličtinou z dob totality, že? Takže jak vypadala moje angličtina. A teď jsem přiletěla na to konečné letiště, kde měly být sestry, ty už tam nebyly, takže tam nebyl nikdo, kdo by dal nějakou další informaci. Tak jenom s modlitbou jsem hledala autobus, který by mě dovezl na nádraží k vlaku, který by měl dál pokračovat do Lillehammeru. Pán Bůh to zařídil, že autobus jsem našla na první pokus, nastoupila, jela,
Přijela jsem na nádraží, tam jsem šla si koupit jízdenku do Lillehammeru s tím, že se musím někde zeptat a zjistit, kde je nástupiště, v kolik to vůbec jede. A jak tam stojím v té frontě na jízdenku, tak má angličtina tedy zavnímala z toho rozhlasu, že hlásí Lillehammer nástupiště to a to. Takže jsem koupila jízdenku, rozběhla se na nástupiště, sedla, za 2 minuty vlak jel. Když jsem vystoupila v Lillehammeru, tak z jiných vagonů vystupovaly sestry z Evropského výboru, byla tam i pokladnice nebo hospodářka Helena Ramirez, se kterou jsem pak byla v kontaktu ještě i později a dokonce jsme i byli s manželem u ní na několik dnů. A Lillehammer byl zase takové úžasné boží požehnání, které jsme tam přijímali. Předposlední věc, kterou chci vzpomenout, bylo pozvání na konferenci sester z oblasti Cornwall Devon v Anglii. Tam jsem byla se sestrou Lidkou Englerovou. A co nás tam úžasně překvapilo, bylo to, že to setkání sester bylo sester vyššího věku. A my jsme tam málem byli jak ti nejmladší. A přitom už jsme nejmladší nebyli. Jedna sestra tam oslavovala 96. narozeniny, takže dovedete si to představit. A všechny ty sestry byly skutečně vyššího věku, ale úžasně akční. V rámci toho volného programu, kdy se hrály takové kvízové hry v sálu, tak jsme jenom žasli, jak dokázali rychle běžet z jednoho konce toho sálu na druhý. A co dodnes tedy vzpomínám, na jejich neskutečnou znalost místní reklamy. Kvíz, kdy se řekl začátek nějaké reklamy třeba na mídlo, tak která skupina rychleji dokázala odhalit, jak ta reklama jde dál. Já to doma pouštím. A tam ty milé sestry i v tom vysokém věku bristně znali všechny tyto reklamy a soutěžili, která to znali. Naprosto jim to bylo přirozené. Tak to jenom úsměvná perlička, ale bylo to zase úžasně duchovně hluboké a obohacující. A tam jsme si také uvědomili a inspirovali právě tou prací mezi seniory. Setkávání právě těch seniorů, už to máme i třeba v Brněnském sboru i jinde, že je to anebo i kavárničky pro ty starší, takže toto bylo i takovou inspirací pro nás. A poslední vzpomínka je na konferenci EBVU, to znamená konferenci zástupkyně evropských baptistických sester, která se konala v Praze. Úžasná dělná atmosféra při přípravě, protože my jsme byli spolupracující organizátoři právě přípravní tady této akce, takže celé to zajistit, připravit, bylo to na IBTS v Praze. A úžasné zapojení sester z těch jednotlivých našich sesterských skupinek. Za naši stranu tam mohlo být jestli 6 sester, takže nemohli být všichni, ale jedna sestra připravila a napekla nádherné perníčky dárkové, ozdobené, které byly jako dárečky. Velice ráda a vděčně vzpomínám na sestry z Chebu, které, i když tam nemohly být přítomny osobně, tak napekly vynikající helenské rohlíčky,
které se dopravili do Prahy a byli, podávali se pak také v rámci toho českého večera. Vlajka vytvořená dcerkou bratra kazatele Kondače, to byl taky takový příspěvek pro tuto konferenci. A také i zde jsme prožívali Boží přítomnost a vděčnost za jeho lásku k nám. Takže to je můj takový vděčný pohled dozadu. A můj vděčný pohled dopředu je, když vidím další výbory sester, které byly po nás a požehnaně sloužily a slouží. A tak z celého srdce také chci přát, aby vás i nás, sestry, Pán Bůh vedl a ukázal nám, kde je naše místo a co od nás očekává, nejenom v rodině, ale i ve sboru, kde je naše místo a čím můžeme našeho milujícího Pána oslavit. Tak vám přeji Boží požehnání i do té další etapy a děkujeme za vaši lásku i za vaši podporu, kterou jsme cítili. Já moc děkuji za tato svědectví a děkuji za vzpomínku na bezejmenné sestry, které nebyly jmenované, ale sestra Iva nám řekla, že mnoho sester sloužilo a já jsem za to vděčná. Věřím, že to tak bude i nadále. No a co ještě říct? Ukončit toto naše vzpomínání bych chtěla ještě jednou výzvou apoštola Pavla. Je zapsaná v Židům v 12. kapitole v 1. a 2. verši. Proto i my, obklopeni takovým zástupem svědků, odhoďme všecku přítěž i hřích, který se nás tak lehce přichytí, a vytrvejme v běhu. Jak nám je uloženo, s pohledem upřeným na Ježíše, který vede naši víru od počátku až do cíle. Chtěla bych, abychom se v tuto chvíli modlili. A prosím, ty z vás, kteří mají ve svém srdci vděčnost Pánu Ježíši, za generace sester, které tuto práci v Čechách a na Slovensku začaly, za další generace sester, které v období totality obstály v těžkém boji s církví, mezi církví a státem, který máte vděčnost za svobodu, ve které můžeme dnes žít. A jestli máte taky ve svém srdci prosbu o naši budoucnost, o tu práci, která může a věřím, že z Boží milosti bude pokračovat, tak prosím, abychom povstali a můžeme se společně modlit. Pane Ježíši, i v mém srdci je vděčnost za to, že můžeme prožívat, že jsi živým Bohem, že jsi ten, který koná své dílo a děkuji ti za to, že jsi celých 50 let sestry v České a Slovenské republice neopustil, že jsi své dílo rozhojňoval a děkuji ti za to, že můžeme pro tebe pracovat i dnes. Děkuji, Pane Ježíši, za to, že máš pro každou jednu z nás, jak jsme tady, svoji práci. Máš pro nás místo na tvé vinici. A tak tě prosím, aby si nám každé jedné otevřel oči, uši i srdce k tomu, aby jsme věděli, kde nás stavíš. Buď prosím, Pane, ten, který dokoná naše slabosti a naše nedokonalosti. A moc tě prosím i za požehnání těch dalších dvou dnů, které tady společně strávíme. Amen.